Notebook Toshiba Satellite typu L850 se do naší země dostal z japonského Tokia. Právě tam řídí společnost Toshiba Corporation její ředitel Atsutoshi Nishida. Konnichiwa, dobrý den. Řada Satellite označuje notebooky zaměřené pro domácnost. Užívat si můžete nejenom hudbu či hry, ale také filmy v HD kvalitě na téměř 16-palcovém displeji True Bright s LED podsvícením. Srdcem Toshiby je procesor Intel Core 3. generace, což znamená, že systém jen tak neunavíte. Řeknete si obyčejný touchpad, ale tento byl maximálně rozšířen a podporuje ovládání gesty. Velký je totiž i harddisk, převyšuje 600 GB a je jako stvořený pro uložení vašich filmů. Stejně tak 4 GB paměť RAM je dobré znamení. Baterie vydrží krásné 3,5 hodiny, takže na jedno nabití sladete 2 filmy úplně v klidu. A jak jsme na tom sporty? Jeden port USB 2.0 a dvakrát USB 3.0. A pozor, díky funkci Sleep and Charge můžete svůj mobil nabíjet bez zapnutého počítače. Mechanika je DVD Super se zápisem na dvě vrstvy. A co zvuk? Máme v nabídce software SRS Premium Sound pro jeho zdokonalení. Výrobce zvukové karty? Realtek. Vestavěná kamera a Wi-Fi jsou samozřejmostí. No a co naši Toshibu řídí? No tak určitě Windows 8, 64-bitový, předinstalovaný. A za zmínku rozhodně stojí záruka bez hranic. Na jeden rok zdarma po online registraci. A co konkurence? Samozřejmě je. Asus Krach 55 z naší minulé recenze. Designově se také povedl, má dokonce stejnou RAM, ale menší harddisk. A není to Japonec. Při nákupu nezapomeňte na příslušenství. V OK prodejnách si vyberete ze široké nabídky tašek, batohů a jiných ochranných pomůcek na notebook. No a nezapomeňte ani na antivirový program, protože čert ani vir nikdy nespí. Tento Japonec přináší nadčasový design, velký 15,6-palcový displej, 640 GB harddisk, 4 GB RAM, dual layer DVD, HD rozlišení a funkci Sleep and Charge pro nabízení vašeho mobilního telefonu. Co říci závěrem? Sayonara, neboli japonsky nashledanou a užijte si ty nejkrásnější chvíle s vaší Toshibou.